já bych chtěla pozdravit všechny žáky školou povinné prostřednictvím Otrokovické televize, popřát jim hodně školních úspěchů, rodičům hodně trpělivosti a zejména pak bych chtěla pozdravit naše prvňáčky, protože zahájili školní povinnou docházku v Otrokovicích. Do všech třech základních škol nastoupilo 155 prvňáčků a vedení města Otrokovice, paní starostka a místostarostové je společně s paní ředitelkami 2. září přivítali. My jsme v Otrokovicích, respektive město Otrokovice, investovalo finanční prostředky do škol a o prázdninách se hodně opravovalo, investovalo se do modernizace učeben, například základní škola Trávníky bezmála 7 milionů korun bylo investováno do jazykových učeben, opravila se učebna kuchyňky, jazyková učebna se nově vybudovala, ale také samozřejmě důležité je, že máme dnes už základní školu celou bezbariérovou, což nám ukládá i školský zákon, takže dneska máme všechny tři základní školy bezbariérové a můžeme tak podpořit žáky ohrožené školním neúspěchem, kteří jsou zařazeni průběžně ve třídách. Samozřejmě jsme žádali o dotace také v rámci IPRU, programu IPRU, který administruje statutární město Zlín a díky tomu jsme získali 3 miliony korun na přírodovědné učebny v Otrokovicích, takže se snažíme mít naše školy top. Já bych ještě jednou chtěla popřát všem, kteří dneska se musí učit, protože učení je celoživotní vzdělávání a přeju všem, ať se nám daří. Nacházíme se na mimořádném kontrolním dnu v rámci rekonstrukce mostu M1, který prochází kompletní úpravou. Stavba je spolufinancována z prostředků Státního fondu dopravní infrastruktury. Vše směřujeme k tomu, abychom dílo zdárně dokončili a předali v souladu se smlouvou o dílo, kdy poslední termín pro dokončení je poslední týden v měsíci říjnu. Aktuálně probíhají práce na sanacích spodní stavby a dochází k tomu, že jsme jeden úsek mezi mostem a stávající místní komunikací propojili. To obdobné nás čeká pak na druhé straně a předpokládáme, že bychom měli zhruba za nějaký měsíc ty nezbytné a nutné práce dokončit.